Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je, jak to jistě víte z našeho programu, vojenský odborník pan Jaroslav Štefec. Pane Štefec, já vám přeji dobrý večer, vítám vás opět na vlnách Studia Beta Svobodného rádia a doufám, že strávíte s námi příjemné dvě hodinky. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Tak první teďka jsem si to zesílil trochu. Pane Štefec, my jsme tady dostali informace o té, to mě strašně zajímá, o té protažené ohromné přehradě Kachovka, která zaprvé zásobovala vodou, 80% zásobovala vodou Krym, co se týče zemědělské výroby, tedy na sýchání, na pole a tak dále. Za druhé, používána byla na chlazení největší jaderné elektrárny v Záporoží, to je největší jaderná elektrárna v Evropě. A teďka ruská strana říká, že to udělali Ukrajinci, ukrajinská strana říká, že to vyhodili Rusové. Já jsem četl potom názor také nějakého odborníka, že to tam bylo ostřelované a že to mohly být přirozené protržení. Jak to vlastně podle vás jako odborníka je? Tak samozřejmě ta otázka je poměrně komplikovaná. Já vím. A naprosto na rovinu, možná vás to překvapí, ale já se domnívám, že ten tah, ten poslední tah přišel z ruské strany a byla to taková znouzecnost, co oni udělali, protože věděli, že se na to chystá Ukrajina. A řeknu, vysvětlím, proč mám tenhle názor. Ano, ano. Ukrajinská strana, samozřejmě probíhá ofenziva ukrajinská. Bez ohledu na to, co se u nás neříká nebo říká, tak Ukrajina se vrhla do ofenzivy. To dostaneme potom k tomu později, ano. A samozřejmě základním problémem je získat maximální výhodu nad svým protivníkem. A ve válce v podstatě jdou jakékoliv ohledy na cokoliv stranou, na jakoukoliv ekologii a na všechno, protože Greta ta určitě tiše pláče někde v koutě, protože vidí, jak příroda dostává na frak a tak dále, protože spousty těžkých kovů a všeho možného, co se uvolňují do vzduší při těch explozích obřích skladů, při explozích na bojišti, hořením těch tanků a vozidel, která tam dostávají samozřejmě na zadek na obou stranách, tak převažuje, určitě v každém případě převažuje vojenské hledisko. A já tak, jak to vidím, jak vlastně v současné době si filtruji všechny informace, které mám k dispozici, které se ke mně dostávají, jak říkám, z mnoha koutů světa, tak ta situace vypadá asi tak, že Ukrajinci vlastně se snažili vytvořit prostřednictvím té kachovské přehrady, nebo jak říká moje oblíbeně paní Němcová, že jo, a senátorka, jak říká, kachlovské přehrady. Jo, to ani nevím. Napsala to dokonce na svém twitterovém účtu, tak se ke mně vlastně ty informace dostaly asi tak, že samozřejmě Ukrajinci před nějakou dobou otevřeli prakticky všechna stavidla přehrady Dněprogest, kterou ovládají, která ano. Je o něco výše. Ano, ano, a je v ano, ukrajinských je. Rukách nedaleko Kyjeva. A vlastně začali intenzivně pouštět vodu a vlastně ta kachovská přehrada, nebo podle paní, jak už jsem říkal, Němcové, kachlovská, se začala velmi plnit. A vlastně, i když odpouštěli tu vodu, tak to nestačilo, protože ta horní přehrada má daleko větší propustě. Takže ta přehrada se začala naplňovat. A já si prakticky, když si to vemu logicky, tak víceméně Rusové, oni to byl jeden ten z důvodů, proč ruská armáda vlastně svého času ustoupila z těch oblastí kolem Chersonu. Protože tam vlastně to je denudační neboli záplavové území. Ano, ano, vlastně ano. V případě protržení některé z přehrad na té kaskády a především samozřejmě ta kachovská je nejblíž. Takže oni tam vlastně odešli, protože už tehdy hrozilo, že Ukrajinci tu přehradu protrhnou. A to ještě v té době nebyla ani zdaleka tak plná.
A oni vlastně se snažili vytvořit hrozbu pro Rusy a v případě, že by vlastně zaútočili, tak víceméně v momentě, kdyby ti Rusové tam začali vítězit, tak by to je zaplavili. Asi to vypadá zatím takhle. Takže v určitém momentě, když ta přehrada byla skutečně plná a Ukrajinci začali útočit a skutečně tady došlo k tomu útoku, vlastně k té ofenzivě, ta se stále stupňuje a Ukrajinci tam vrhají, co mohou, podle všeho, tak tam vlastně došlo k situaci, kdy Rusové mohli dojít k názoru, já neříkám, že to tak je, ale má to svoji vojenskou logiku, protože oni se stáhli z té oblasti před tím, než došlo k protržení přehrady. A tam vlastně v té oblasti oni mají poměrně málo vojsk. Tam ta ruská armáda, ta opevnění nejsou ani zdaleka tak hustá, jak potom dále po té frontě Bachmut a za Bachmutem potom do toho, za Kavkazsko, ten vyšší úsek fronty prostě není tak hustě obsazené. A samozřejmě ty linie jsou dál od toho denudačního území. Takže skutečně mohlo dojít k tomu, že ruská armáda nebo ruské velení si vyhodnotilo tu situaci tak, že Ukrajinci v případě, že tam zaútočí, budou se snažit útočit, a v případě, že by opravdu tam prohrávali, protože tam ta linie byla relativně málo hustá, že by prohrávali, tak by zaplavili vlastně to území protržením té přehrady. Takže tomu předešli a vlastně tu přehradu odpálili sami. A bez ohledu samozřejmě na ty, oni vědí, že tam vzniknou obrovské škody, ale vzhledem k tomu, že věděli, že ti Ukrajinci by pravděpodobně protrhli také, s vysokou pravděpodobností, podle mě ty informace měli k dispozici, tak raději udělali ten krok jako první a skutečně to území zaplavili. A to území teď minimálně několik měsíců, minimálně do konce léta nebude využitelné k tomu, aby tam mohla ukrajinská armáda nastoupit k útoku. Oni tím výrazně zúžili tu frontu, na které může ukrajinská armáda útočit a významně tam zahustili, umožňuje jim to zahustit tam vlastně obranu a zabránit tomu, já se právě tady dívám na tu mapu, a zabránit tomu, aby vlastně ta Ukrajina zaútočila na několika dalších strategických směrech případně. Takže podle mého názoru to je takhle. Netvrdím, že to tak musí být, ale je to nejlogičtější řešení té situace v daném okamžiku. Samozřejmě já vím, že Rusové si museli být vědomi těch obrovských škod, které to přinese. Ale zase, oni podle všeho už měli skutečně připravené i ty záchranné práce a na ruské straně proběhly daleko organizovaněji a rychleji než na té ukrajinské. A navíc já jsem dostal informaci o tom, protože ta Kachovská přehrada, jak říká paní Němcová, Kachlovská, to je opravdu pěkný, ta paní Němcová, ona je výborná, tohle tam je. Tak, komunikační ďábel to je. Ano, to je opravdu myslitel. Tak ona zároveň je hlavním segmentem nachlazení té záporské elektrárny. Já jsem dostal informaci, ale říkám, ověřit se to nejde, že ta elektrárna byla právě s nebezpečí málo intenzivního chlazení odstavena, jako v průběhu času. Oni odstavili už před nějakou dobou. Ano, tak je to tak. Vlastně ty obsluhy odstavili a vlastně ten bazén, který tam je v současné době pro to chlazení, ten bohatě vystačí na několik měsíců chlazení. Takže tam vlastně i ten průtok vody, oni samozřejmě jsou schopní tam dostat tu vodu nouzově, protože při konstrukci té elektrárny se s tím počítalo, takže i v případě, že poklesne ta voda až do toho původního řečiště, tak oni jsou schopní čerpadly tam samozřejmě tu vodu dostat do toho bazénu. Já jsem se dočetl. Čili tam je dneska je klíčové vlastně chladit víceméně to vyhořelé palivo a nouzové obvody, které chladí víceméně jenom ty vypnuté reaktory, které generují minimum tepla v současné době. Já jsem právě četl o tom naplnění, že oni tam, ta ukrajinská strana otevřela ty stajně, to bylo na francouzských webech, kde tam dokonce psali o tom, že tam byla největší výška hladiny za posledních 20 let,
ale jiné ano. weby zase psali jenom za 7 let. Nicméně faktem je, že ta kaskáda otevřela ty průtoky tak, že se ta přehrada hrozně moc naplnila. Takže tohle je i z těch zahraničních zdrojů. Ale teďka se jedná o jednu věc. Jak jste říkal, tak oni ovládali Cherson a ten, já jsem viděl videa z ukrajinské strany, jak ten Cherson opravdu byl opuštěn a je zatopený. Tam je ta voda do prvního patra pomalu. Ale ano. Není to taky v neprospěch těch Rusů, protože tam se nebude moc opravdu válčit. Takže no, ty Ukrajinci můžou postoupit. Když se tam bude moc válčit, tak ta válka se bude rozhodovat jinde. Jinde. A samozřejmě je tam otázka, jaké jsou záměry, operační záměry ruského velení. Tady to už je věc samozřejmě na daleko širší diskuzi, to není už jenom otázka tady té války na to ukrajinské války vůči Rusku. To už je skutečně záležitost spíš geopolitická, jak to dopadne s Oděsou a tak dále, která je vlastně dneska trošičku tak trošičku skovaná za tím záplavovým územím. Dočasně, samozřejmě. No. To jsem měl právě připravenou otázku, jak vidíte teďka osud Oděsy, protože o Oděsu měli Rusové enormní zájem, už jenom kvůli Očakovu, který je hned vedle, že jo? No tak samozřejmě, ten zájem tam samozřejmě trvá a já si nemůžu pomoct a jsem si prakticky jistý, že nakonec Rusko tu Oděsu dostane, že oni tam dostanou celý ten pás, až vlastně i toho, že tu Ukrajinu odříznou od toho Černého moře. Má to svoji logiku. Jednoznačnou vojenskou strategickou, ano. Ekonomickou. Ano. A co by potom... Ta logika tam je jednoznačná. Jak by to dopadlo s tou vojenskou námořní základnou v Očakovu? Americkou. Jak by to dopadlo? Museli by se stáhnout samozřejmě. Myslíte si, že by se nepustili do otevřeného boje? Já si nemyslím, že by se tam... Nečekám, že by tam vzniklo druhé Guantanamo. Jasně, ano. Přesmlouva je s Ukrajinou. Pokud by se to stalo součástí ruského území, ta americká flotila by se musela stáhnout. Musela stáhnout. Myslím, že Rusové by měli nástroje na to, že by je donutili. A teďka se dostáváme k té ukrajinské ofenzivě, protože ona opravdu probíhá. Já jsem četl z obou stran, abych se přiznal, tak jsem četl, že probíhají velmi těžké boje na to Luhansko-Doněcké frontě. Tam obě dvě strany hlásejí velké úspěchy a velké zničení vojenské techniky. A já se jenom chci říci, že od samého počátku té války, to je moje otázka, pane Štefec, na vás, já tomu nerozumím. To znamená od 22. února loňského roku, těžiště té války vzniklo právě v té oblasti toho Novorosijska a oni za víc než rok a čtvrt nedokázali v podstatě ani jedna strana tam získat převahu. Tam je to stacionární válka, nebo se pletu? No, stacionární jak stacionární. Co se za ten rok a čtvrt stalo? Za rok a čtvrt se Rusko dokázalo jednoznačně ubránit a vlastně vymanit ze sankcí, které na něj uvalil celý Západ. Získal na svou stranu 2/3 afrických států. S Čínou se bratrsky chytili kolem krku a silně kamaráděj. Výrazně posílil BRICS, BRICS až natolik, že francouzský prezident požádal o pozvání na příští summit BRICSu s africkými a asijskými státy. A vlastně Evropa se vojensky a ekonomicky na tomhle konfliktu čím dál tím více vyčerpává. A ukazuje se, že některé ideologie, které se tady začaly tvrdě prosazovat, ať to je LGBT, ať to je zelený fanatismus a podobně, takže že jsou pro tu Evropu zničující. Čili z mého pohledu to Rusko už v současné době vítězí v té válce ideologické a ekonomické vlastně v rámci celé té, dalo by se říct, světové scény, nebudu říkat geopolitické, ale celosvětově. To za prvé a za druhé, to Rusko jednoznačně vítězí i vojensky, bez ohledu na to, jestli je ta válka poziční nebo není.
protože NATO, Spojené státy, celé NATO, tam sypou neuvěřitelné množství zbraní, cvičí ukrajinské vojáky, posílají tam, respektive, posílají, ale připouštějí tam boje svých takzvaných dobrovolníků, kteří tam bojují vlastně řádově v počtech desítek tisíc. Ano. A přesto nedokázali to Rusko vytlačit nebo postoupit ani opít vlastně. A válka se vede v určité oblasti a to Rusko tam prostě stojí a co tam přijde, to ničí. Takže z mého pohledu to není nějaká stacionární válka, to je válka vysoce ofenzivní, ale je to válka vysoce ofenzivní ze strany Ruska, i když to tak nemusí na první pohled vypadat. Protože z hlediska vojenského, to je sice stacionární válka na určitém území, ale i tuhle válku to Rusko vede vítězně a už teď v podstatě vyhrálo. A z hlediska ekonomického a zejména diplomatického, to Rusko už dávno zvítězilo. Ano, protože nejen celé to společenství zemí, které vlastně kolem toho Ruska jsou a podporují ho. Ať už mluvíme o Iránu, o Číně, o ostatních zemích v Jižní Americe, zemích v Africe a tak dále. A stále více se vymaňují vlastně z područí Spojených států, z područí dolaru. Ano, protože oni vidí dneska všichni, že kdykoliv si Spojené státy vzpomenou, tak na kohokoliv můžou uvalit jakékoliv sankce. A to se zemím nechce líbit, protože přeci nemůže tady být někdo, kdo stojí na hromadě hnoje, práská bičem a chce, aby všichni ostatní dělali to, co on si umane. Máte pravdu, protože dokonce už uvažovala Deutsche Bank a my víme, že Deutsche Bank už není vůbec svéprávná, že to je jenom dcera anglické banky, tak uvažovali o tom, že požádají o přístupová jednání do BRICSu taky i Němci tedy, jako jo. Nejenom Macron, ale už jsem se dočetl na našem českém mainstreamu, že je celkem 30 států světa, které ty státy chtějí vstoupit do BRICSu, to znamená přispět na tu obchodu národními měnami a dedolarizaci světa. To je pro Spojené státy smrtící přeci není. No je to smrtící, ono to není jen smrtící jen pro Spojené státy, ono je to smrtící pro celý takzvaný západ, kam bohužel patříme i my v současné. Ano. A je to vidět, protože ta ekonomika bez ohledu na čelijaké, vezměte si, jaká je obrovská diference mezi tím, co tvrdí vláda a optimistickými prohlášeními ekonomů a různých poradců ekonomických a tak dále, makroekonomických, a realitou našeho všedního života. Inflace, zdražování potravin, opatření, která se chystají od začátku příštího roku, co se týče důchodu a všeho možného. To jsou věci, které zdanění, máme nejdražší elektriku, máme nejvyšší zdanění vlastně potravin, máme nejvyšší zdanění vlastně pracovní síly tady u nás, nejnižší platy. A přitom pracujeme jako všichni ostatní, ale to, co nám vládne, nedokáže prostě nějak vytvořit ekonomické prostředí, ve kterém bychom i jako vlastně exploatovaná kolonie druhého řádu, protože my jsme vlastně v područí Německa, které je v područí Spojených států, takže politicky jsme ovládáni ze Spojených států a ekonomicky z Německa a Holandska, částečně z Británie. Takže my jsme v podstatě, můžeme si vytvořit určité prostředí pro rozumný život a to, co dneska vládne, není schopno toto prostředí ani vytvořit ani v nejmenším. Já bych řekl, že ani nechce, ani se o to nesnaží. Nemůže, oni nevědí, jak neumí to. To jsou prostě neumětelové, kteří jenom plní rozkazy. A nesnaží se vůbec vládnout, protože vládnout je jedna věc a to znamená hospodařit, a vlastně tlačit něco mocí, co dělají tady ta současná garnitura, to je druhá věc, snažit se něco protlačit mocí bez ohledu na okolí a bez ohledu na podmínky našeho života. Ale to jsme trošku odbočili, takže já se omlouvám za ten úlet. Nevadí, to v pořádku, vrátím se k té problematice té války, protože já ji nemám rád, co si budem povídat. Ale co říkáte na to, že jsem četl prohlášení
toho velitele nebo majitele nebo těch Wagnerovců, že se začalo velké v Ruské federaci velký nábor do té skupiny Wagner, protože oni, jak prohlásil Prigožin, oni prý chtějí táhnout na nepřátelské Polsko. Je to jenom takové, řekl bych, politické proklamační běžvání, anebo to má nějaký racionální základ? Podle vás? Z pohledu ruské zahraniční politiky, tak jak ji vnímám, a z pohledu diplomacie to nemá žádný základ. Nedává to smysl táhnout na Polsko. A jediné, co by mohlo mít nějaké racionální jádro, je potenciální vstup, já tomu říkám, toho svazu debilů, což jsou ty státy, které přislíbily v případě, že Ukrajina bude nějakým způsobem prohrávat, tak přislíbili, že by vstoupili na ukrajinské území a pomohli mu a nebyli na to. Jo? Ano, nebyli ano. Na to. Tak my jsme mezi nimi samozřejmě, jak jinak, protože my jsme určitě byli první, kteří se k tomu slavnostně přihlásili, když to tam vyhlásil Duda. Tuším, že když o tom začal mluvit se Zelenským. A pak se to vlastně rozjelo na ty dvě iniciativy, že jo, které byly podepsány. Tak ano, tohle by mohlo mít racionální jádro, že se chystají bojovat tady s těmito silami, které by mohly být pozvány Zelenským na západní Ukrajinu, ale ten je na to sakra opatrný, protože tady by mohlo dojít ke dvěma variantám a já si myslím, že jsou na to opatrní Američané, protože si uvědomují, že ti Rusové neblafují v současné době, když říkají, že pokud by došlo skutečně k nějaké srážce, oni nebudou čekat na nějaké stupňování konfliktu, protože vědí, že by na tom jenom prodělali. Takže oni by vlastně prakticky okamžitě vstoupili do jaderné konfrontace. Teďka mám takový problém. Já se snažil, včera 12. začalo to velké, jak tady psali naše mainstreamová média, největší cvičení od druhé světové války, Air Defender, nad Evropou a mám zjištěno od očitých svědků, že už toho 12., kteří letěli přes celou Evropu letadlem do Prahy, tak viděli ta vojenská letadla lítat v jiných výškových hladinách, takže oni lítají, ale u nás zatím jsem na těch hlavních mainstreamových médiích nezaznamenal ani cíle toho cvičení, ani průběh, ani toho, jak jsme zapojeni do toho my. Nikde jsem nečetl, jestli ty letadla přistávaly už na těch vytipovaných letištích, třeba v Čáslavi. Nemáte nějaké podrobnější informace? Já ty zdroje tak neznám, takže na našich mainstreamových médiích jsem se nic nedozvěděl. Tak co já vím, tak vlastně takovým tím námětem toho cvičení je v podstatě příprava podmínek pro nebo odražení útoku ze strany Ruska, přechod do útoku a vlastně přikrytí území Ukrajiny a provedení jaderného úderu na ruskou armádu. To je klíčovým tématem tohoto cvičení, o kterém se samozřejmě příliš nemluví, ale jedná se tady skutečně o použití, o boj za podmínkách použití jaderných zbraní a vlastně využití těch zhruba 150 jaderných punktů, které jsou v současné době uloženy v západní, aspoň doufám, že především v západní Evropě, i když mluví se dneska už i o Rumunsku a o Polsku. Takže jedná se především o to, o výcvik těchto, o výcvik tady v této vlastně části jakoby schopností ozbrojených leteckých sil Severoatlantické aliance a samozřejmě cvičí se tam i případný přílet sil ze Spojených států v počtu více než 250 nových letadel, které by posílily stávající letadla NATO, která jsou na evropském území a jejich okamžité nasazení do boje. Jedním z těch takových těch klíčových prvků, které se tady projevily navenek a nikdo to nějak nezaznamenal, je v podstatě to přistání toho strategického dronu na civilním letišti v Ostravě
a jeho start po té, co bylo připraven, co bylo technicky připraveno. Je to v rozporu s veškerými zásadami civilního provozu v prostoru, ve vzdušném prostoru České republiky. Bylo porušeno mnoho předpisů pro řízení letového provozu a víceméně úřad civilního letectví a řízení letového provozu byli pouze informováni, že to proběhne, a přes keci v novinách, které se objevily o tom, že jak to bylo všechno pečlivě připraveno, není to pravda. Došlo k tomu víceméně obratem, kdy si tady potřebovali něco odzkoušet a Američané, a samozřejmě byl to americký dron strategický. To byl ten veliký. Ten přistál za plného provozu, prakticky za plného provozu, přistál na tom letišti, proběhla na něm údržba, doplnění paliva, ten dron zase odstartoval. A nebyla to vojenská základna, ale bylo to civilní letiště a je to v Evropě, v rámci Evropy je to skutečně unikát. Já vím, jak dlouho jsme se prali, já sám se podílím na přípravě některých podkladů pro zákon o civilním letectví nový, kde by mělo být umožněno, aby se drony pohybovaly ve vzdušném prostoru spolu s civilními letadly. Obrovské problémy nepřekonatelné ze strany úřadu civilního letectví a podobně. A najednou to jde prostě ze dne na den. Takže jak je vidět, Česká republika je skutečně jenom prostě loutka, se kterou si dělá, kdo chce, co chce, bez ohledu na naše zákony. A samozřejmě to cvičení, které probíhá, které se teprve rozbíhá, protože samozřejmě každé to cvičení má svůj scénář, tak bude vrcholit v době, kdy vlastně je termín toho ukončení. A já samozřejmě neznám všechny zámysly, které s tím souvisí, ale vojenská logika mi napovídá, že to cvičení bylo připravené pro případ, kdyby se ukázalo, že ukrajinská ofenziva začíná být úspěšná a začínají ty Rusy vytlačovat. A takže by mohlo dojít k vyhlášení bezletové zóny nad Ukrajinou nebo pokusu o tu bezletovou zónu tam vyhlásit. A ono to je vidět vlastně v současné době, kdy tu ukrajinskou techniku, kterou tam oni nasazují, jim ničí především helikoptéry, jako vrtulníkové údery a jako dalekonosné dělostřelectvo, které je v určité oblasti za tou frontou, a vlastně oni s tím nedokážou nic dělat, Ukrajinci. Já jsem čet z obou stran o strašlivých materiálních i lidských ztrátách při té ofenzivě. Zeptám se, nebude se nedostávat, abych to tak řekl, lidí? Už tam je několik desítek tisíc takzvaných dobrovolníků ze všech států světa. To jsme se taky dozvěděli. Ale víte, co mě zarazilo, pane Štefec? Mluvil o tom už náčelník generálního štábu a potom jsem viděl nějakou tiskovou konferenci, kde mluvil nějaký důstojník z toho generálního štábu, jeho jméno si nepamatuju, ale ještě ten Řehka to nebyl, který řekl, že v případě otevřeného konfliktu státu NATO s Ruskou federací by Česká republika v tomto konfliktu v té válce byla od první vteřiny. Znamená to, že bychom se nějak podíleli i lidskými zdroji na té válce, že bychom tam posílali zmobilizované naše vojáky po tom cvičení odvodů mobilizačních? No, takhle. My už v té válce jsme. Každopádně tím, že tady fungují takzvané česko-ukrajinské podniky, které opravují a renovují tanky pro ukrajinskou armádu. Jsou tady vlastně Česká republika posílá na Ukrajinu zbraně, munici a tak dále. Ano, my v té válce už reálně jsme, ekonomicky jsme v té válce zapojení. Pokud vím, tak armáda České republiky podle informací, které se ke mně dostaly z několika zdrojů, a to včetně potenciálních výrobců uniforem, tak armáda České republiky začala poptávat 200 tisíc uniforem. A je docela možné, že by tady došlo takhle. Samozřejmě pan generál, který tohle to někde vyblil v televizi nebo v rádiu, doslova do písmene, kecal. A je vidět, že je po stránce politické a po stránce právní naprostý tupan. Doslova do písmene. Že to takhle musím říct, protože tohle mě opravdu štve, když vojáci kecají politicky na určitých forech, na otevřených forech a tam prostě generují svoje fantazie,
které nemají vůbec nic společného s realitou. Protože vyhlášení vstupu České republiky do války je naprosto regulérně právní proces, který je jednoznačně definován v ústavě a v zákonech České republiky. Pan generál prostě kecal a je vůl z mého pohledu. A měl by příště držet hubu. Nevím, kdo to byl. Já taky neznám jméno, nepamatuju se jméno. Jo? Protože to jsou věci, které jsou úplně naprostém rozporu s českým právním řádem. A pokud tohle to někde řekne generál, tak bych řekl ano, může si to dovolit generál, který se vlastně chopil moci v daném státu a považuje se za diktátora vojenského. Doufám, že pan generál se v tomto státě nepovažuje za vojenského diktátora, protože to bychom na tom byli opravdu špatně už definitivně. Takže já vím, že u nás civilní kontrola armády nebo dohled, civilní dohled nad armádou tvrdě dostává na ústa. Protože paní ministryně Černochová se v podstatě vyhýbá kontaktům s výborem pro obranu, sněmovním výborem, a odmítá tam chodit s tím, že vlastně to brání rozvoji armády, kdyby tam chodila. Takže já si myslím, že tady se začíná vytvářet poměrně slušná diktatura u nás. A v momentě, když začnou mluvit generálové o tom, že jsme ve válce do minuty a začne se kašlat na právní záležitosti, tak je to celý špatně. Celý je to špatně. Ale o tom, co jste říkal, že se něco děje mezi tou armádou, to vám mohu potvrdit z vlastní zkušenosti, protože já jsem sám na vlastní kůži zažil a viděl, jak do obchodního takového centra, kde je mekáč a byla a ještě něco takového úkladna, tak najednou najelo asi 10 těch nových vojenských Toyot s těmi vojáky z maskáčů a něco tam šli někam vyřizovat, ale já nevím kam, ale asi 10 těch, já jsem je tam v životě neviděl. Od otevření toho areálu jsem je tam neviděl jediné vojenské auto, najednou tam přijelo 10. A to tady v blízkosti Kladna žádné kasárna, která jsou určeny pro tu americkou základnu, pro ty americké vojáky, který sem přijdou na základě té naší smlouvy, například ve Staré Boleslavi, tam je kapacita asi 10 000 vojáků, nebo 8, tak ty jsou určeny, ale tady, a takže něco se tam musí dít. No tak samozřejmě ono se cvičí po celém území, ať chcete nebo nechcete, tak ono se cvičí i v civilních prostorech a mimo jiné máme tady jedno velmi zásadní místo nedaleko Kladna a to je vlastně řízení letového provozu Věnčí, ano, který je největším střediskem ve střední Evropě. Ano. A tam samozřejmě jsou i vojáci. Čili bez jakéhokoliv problému v souvislosti s tím cvičením bych to viděl klidně i tak, že to jsou lidi, kteří tam v současné době fungují. Jsou tam nasazení ve větších počtech než obvykle. Tak to máte pravdu, to je možné, protože z té Jenče je to pár kilometrů a to je možné, že sem si přijeli pro něco. No tady ten to, já tvrdím, že to tak je, ale ta Jeneč tady je a má vojenské využití jednoznačně. No taky nám tady dělá velký problémy ta Jeneč s tím, s ovzduším, s deštěm, protože já to vidím na těch radarech, tady neprší totiž. Tady u nás je strašně sucho, i když jinde prší, tak se ty mraky okolo toho radaru úplně jako obklopují, rozestoupí a jdou pryč. A my jsme přesvědčeni tady, my, co tady žijeme v tom stínu, že to působí ten velikánský radar, který tam je, to ta koule veliká, ten radar. No, takhle, já si to nemyslím. Já vám řeknu, co to působí, to je poměrně jednoduchý. Působí to v první řadě ty obrovské plochy těch skladů, které tady vyrostly okolo. Ať už je to ten sklad Amazon, vlastně, ten je tady taky blízko. Ten Amazon sklad a podobně. Že ty střechy se ohřívají na vysokou teplotu od slunce a ten vzduch, který stoupá nahoru, tak on v podstatě mění i směr toku těch mraků a tak dále. Čili ty obrovské halové prostory, které nám tady vznikly všude kolem, tak ty ovlivňují to počasí daleko víc, než tady ty radary.
Tak půjdeme ještě na další dotaz, který by mě zajímalo, co se týče toho vojenství. Já jsem se někde dočetl, že pan Zelenský tvrdí, že musí dostat, já nevím, asi 36 F-16, jinak, že ta ofenzíva nebude mít smysl. Mě by zajímalo, jak rychle můžou ty piloti ukrajinští být vyškoleni, když byli zvyklí lítat na nějakých těch migách 229 a dalších těch SUVčkách, jak rychle by se přeškolili na ty F-16 nebo F-35, aby to ještě do té ofenzivy stihli. Já si myslím, že to školení, je to úplně něco rozdílného, by mohlo trvat tak rok a to už by mohlo být pozdě. Jak je to s tím přeškolením? Asi takhle. Přeškolit pilota z MIGu 29 třeba na pilota F-16 je v podstatě jednoduchý, protože navíc F-16 je jednomotorová stíhačka, trošku jednodušeji se ovládá, má samozřejmě úplně jinou elektroniku, má úplně jinou avioniku, všechno je to psané v cizích jazycích pro Ukrajince. Takhle, můj odhad je zhruba 2 až 2,5 roku. Vyškolení pilota, protože jedna věc je přeškolení pilota. Pilota přeškolíte za 2, za 3 měsíce. Možná za 4. Ten pilot s tím letadlem bude schopen lítat, nějakým způsobem rozumně, bude ho ovládat, zvládat a tak dále. Ale vy musíte vyškolit spoustu pilotů, musíte je vycvičit v taktice nasazení těch letadel, musíte je vyškolit ve schopnosti spolupracovat s pozemními systémy, které je budou řídit a které jsou naprosto odlišné od těch systémů, které ovládají právě ty bývalé sovětské a dneska vlastně už ruské systém, že Rusové to stále budují, že jo, to letectvo na rozdíl od Ukrajiny, které ho nebudovalo, ale jenom využívalo ty staré letadla a pořád je opravovalo dokola, což ostatně ukazuje na to, jak jsou ta letadla odolná a jak dobře byla postavená, tak vlastně vy na to skutečně potřebujete roky. Na vytvoření systému, ve kterém nasadíte letadla nějaká, aby byla efektivní nasazení těch letadel, potřebujete podle mě minimálně 2 roky, protože musíte vyškolit letecký návodčí, musíte vyškolit personál, který ty letadla bude připravovat, bude je vyzbrojovat, opravovat a tak dále. Pokud tohle to neuděláte, tak to je plácnutí do vody nesmyslný. Holanděni prohlásili, že jsou připraveni zvýšit úsilí a vyškolit ukrajinské piloty za 4 měsíce. To je naprostý nesmysl. To jsou, já bych to přirovnal ke studium práv v Plzni. Já, ano. Na Plzeňské univerzitě. Takže tam vyštudujou ty práva, dostanou diplom, ale právníci z nich nebudou. Stejně tak ty piloti projdou 4měsíčním kurzem, naučí se s těma F-16 lítat, ale nebudou schopni efektivně bojovat s ruským letectvem anebo provádět údery v hloubce ruské obrany. Nebudou schopni efektivně pronikat a nebudou schopni prostě takticky spolupracovat. V žádném případě, to je vyloučený. Takže takový ty keci o F-16, navíc ukrajinské letiště na to nejsou absolutně připravený. MIGI a Sučka jsou schopni operovat z nepřipravených ploch, prakticky z travnatých letišť. F-16 je letadlo, který je postavený na asfaltový nebo betonový dráhy, pečlivě vyčištěný, s trávníky kolem. Tam máte metr nad zemí, máte obrovskou díru, která nasává intenzivně vzduch a běda, když tam někde zůstane větší šroub nebo kus šutrů uvolněný. Yeah. Tohle u MIGu nehrozí v případě. Jo? Takže F-16 nejsou letadla pro Ukrajince. Jediné, co by museli udělat fešáci, je, že by vlastně připravili někde nějaký plochy. Ty letadla by tam přistály třeba, aby se neřeklo, že letějí z Polska, že operují z Polska, přistály by na Ukrajině, tam by na ně navěšili zbraně a okamžitě by odstartovali, protože oni startují z maskovaných ploch. A samozřejmě Rusové nejsou pitomci. Dneska už tam mají pověšený nad Ukrajinou poměrně značné množství družic, který samozřejmě velmi pozorně sledují celý území Ukrajiny.
Na začátku to neměli, dneska už to mají. Takže jsou schopni velmi dobře vidět, kde ty letadla budou přistávat případně, a už cestou směrem k frontě ta plocha bude pryč. Jo? Víte, proč se ptám? Protože teďka se říká, že to je ruská, že to je Rusové jenom lžou, ale oni se obávají právě kvůli té rychlosti vyškolení těch pilotů, že by tam lítali ty piloti těch států, které by ty americké letadly tam poslali. To znamená no to přímá účast. Jediný, co, tak samozřejmě, že by tam pravděpodobně lítali takzvaní dobrovolníci s nima. Jenže já si myslím, že ta ruská protivzdušná obrana, která je velice hustá a jak se ukazuje vysoce efektivní, si s tím dokáže velmi dobře poradit a dokážou si poradit určitě i s naváděcími středisky těch letadel, která by byla někde na území, na západním území Ukrajiny. Ostatně ukázali, jak v souvislosti s těmi velitelskými stanovišti, které byly u Kyjeva a tamhle u toho Chmelná nebo tak nějak. Takže s tím si dokázali poradit a dokázali si samozřejmě poradit i s patrioty, které to měly bránit všechno. Takže v současné době poklesy akcí Raytheonu, poklesy akcí Rheinmetallu ukazují, že ta zázračná západní technika zas až tak zázračná není. A přesně totéž může platit o F-16. Může se ukázat, že i další firma americká velká, která je již, právě teď jsem viděl nedávno nějaký LGBT pochod ve Spojených státech, kde v čele pochodovali v těch duhových oblecích příslušníci firmy Lockheed Martin, tak by se mohlo ukázat, že i tady začnou klesat akcie. A to si ani Amerika nemůže moc dovolit. No. Takže já si myslím, nebo bojím samozřejmě, takže já si myslím, že tohle to je takový plácání do vody, protože ty F-16 ničemu nepomůžou. Absolutně ne. No, protože on Zelenský tvrdil, a to byl na našem mainstreamu, že zničili hodně ruských letadel, takže tam je nadvláda na vzdušním prostoru Ruska, to on musí zrušit, tu nadvládu. On ji nezruší, nemá čím. Tady není schopný tu vzdušnou nadvládu zrušit ani NATO, jako takový. NATOž Zelenský, NATOž ukrajinská armáda být s velkou podporou NATO. Čili to jsou jenom takové ty plácání do vody, to je víceméně propagandistické keci. Ale nedává to žádný smysl. Je to jenom tlak na Západ, co všechno ještě by potřebovali. Jo, a potom je to výmluva pro to, až to projedou, protože oni to projedou, Ukrajinci. Oni to prohráli už teď. Obrovské množství lidí emigrovalo, ekonomika je v totálním rozvratu a kolapsu, nebudou schopni to území dát dohromady a v momentě, kdy Ukrajina prohraje a přijde o ty obrovské území, o který přijde a o který přijít nemusela, kdyby platili ty původní dohody. Tak v momentě, kdy přijde o tato území, tak oni všichni ztratí zájem. A jediný, k čemu budou Ukrajinci dobrý, tak jak jsou teď dobrý na umírání, tak budou dobrý k tomu, aby otročili na cizích firmách a na cizích pozemcích. Takže to je jediný, co čeká Ukrajinu. No, je to stejně zajímavý. Každý stát, tady u nás máme Ukrajince, kteří jsou strašliví vlastenci, ale okamžitě začali mladí kluci a je jich tady několik set tisíc, podle informací, protože máme tady oficiálně asi 650 tisíc Ukrajinců, neoficiálně jich máme pod milion prej, tak tady je strašně moc těch mladých kluků nebo chlapů ve vojenském věku. A oni jsou v ohromný vlastenci, tady vykřikují, dělají demonstrace na podporu Ukrajiny, ale pane Štefec, vysvětlete mi, já to řeknu asi takhle, kdybych já, jsem starý dědek, ale kdyby mě někdo šel tady nějaká cizí armáda ničit moji zem, moje město, můj dům, moji rodinu, no tak vemu flintu, protože snad jsem se ještě nezapomněl střílet a půjdu to bránit, ale oni utíkají, ale jsou vlastenci tady za naše dávky. Jak je možné,
že se ta Ukrajina neumí domluvit s těmi, protože má nedostatek vojáků, co si budeme povídat, s těmi ostatními státy, které využívají, jejich ženy a děti mají využívat ty humanitární pomoci, aby posílali tyhle ty kluky zpátky na Ukrajinu a šli za tu Ukrajinu bojovat. Proč to tak není? Já tomu nerozumím. Řeknu vám to asi takhle. Evropská unie se dostala do klínče vlastních zásad a zákonů, které protlačují ve členských státech, včetně nás, té Istanbulské úmluvy a podobně, protože tam je řečeno, že de facto každý, kdo tady požádal o azyl, tak na něj má nárok a když mu hrozí smrt někde v zemi, odkud odešel, tak on to prohlásí, tak jednoznačně prostě ho nemůžeme ho vyhodit z našeho území. Takže oni tohle, my jsme se dostali do klinče blbosti centrály v tom Bruselu, centrály vlastně Evropské unie, protože oni nemůžou zakročit. Oni nemůžou říct Ukrajincům, i když tady ta tendence byla, hele, přijďte si sem a udělejte si tady nábory vojáků a my vám je odlifrujeme. Protože to by znamenalo zhroucení celého toho zvrhlého systému imigračního, který si nastavili sami. Takže my jsme v klinči vlastní blbosti. Takže je to takhle asi. A ti Ukrajinci, pro ně to je pohodlný. Oni tady jsou, dostávají prachy, budujou si tady svoje vlastní interní sítě, vytvářejí si svoje vlastní enklávy ukrajinské, jich čím dál tím víc, už jsou dokonce obchody nebo restaurace, kde odmítají obsluhovat Čechy. Dochází tady ke srážkám jako čím dál tím intenzivnějším, nemluví se o rostoucí kriminalitě, o tom se nesmí vůbec mluvit, ale existuje. Údajně je nárůst o 300%, ale to nemám potvrzený samozřejmě. Mám informace, které jsou z oblasti policie. Takže údajně ten nárůst je velký a vy jste poslední věc, která se stala v tom Brně, to znamená ta vražda toho kluka, toho Roma, kdy se tam dostali do sporu s těmi Ukrajinci a ten ho zabil. Prostě zabil jednoho, druhého, pobodal, hotovo. Je to přeci normální, ne zabít člověka. My se na to takhle nedíváme, na ten život, ale oni jsou v tom vychovaní. My ne. Navíc je tady obrovský problém i s tím, že třeba, dobře, chápu, stane se to, ale je to celkem logický. Já to vidím vlastně i na příkladech dětí, protože jak se pohybuju v té škole, tak ukrajinské děti s našimi dětmi chodí do stejných tříd, ale oni mají trošičku jinou takovou tu skupinu, bych řekl, těch streptokoků a tak dále, než naše děcka. Naše děcka to chytají od nich a oni to chytají od nás. A nejsou vůči sobě vzájemně odolní, takže ta děcka jsou na obou stranách promořena nemocemi a trpí různými rýmami, kašly, katary a tak dále. A je to dané tímhle třeba konkrétně. Rozšířují se nám tady choroby, o kterých jsme doteďka téměř nevěděli, zase se nám vracejí. Takže já si myslím, že ano, musíme to řešit. Musíme, protože pokud to řešit nebudeme, tak je to fakt špatně. A je to špatně pro nás. Ti Ukrajinci by měli minimálně se zbalit a jít si budovat tu svoji Ukrajinu, když už za ní nechtějí bojovat. Nechtějí tam jít bojovat. Proč byste šel bojovat, když by vám někde platili, že tam můžete sedět a dělat si tam, co chcete? No proč byste šel bojovat? No já bych nešel bojovat za cizí zájmy určitě. Samozřejmě. A kdo by umíral za vás, která mu... To z mýho pohledu to znamená, že ta proslula ukrajinská vlast pro tyhle lidi vlasti není zas až tak. Protože za svoji vlast jdete bojovat. Za války moji příbuzní bojovali a umírali za tuhletu zem v zahraničí. Oni nejdou a oni můžou bojovat doma, ale tam nebojujou. Ano, nebojujou. Takže... a utíkají. Zaplatí si. Já jsem se někde doslechl, dočetl, že za $5,000 ty náhončí, a viděl jsem videa, jak nahánějí kluky na autobusový zastávce a násilím odvádějí do armády, prdou se s nima. Takže za $5,000 ten náhončí zavře oči a nechá toho kluka utíct, aby nemuseli narukovat. Tak. Já to samozřejmě neznám. Viděl jsem taky tyhle záběry, ale nemůžu je nějak posoudit. Ale vycházím z reality českého prostředí. A jestliže v českém prostředí je spousta Ukrajinců, mladých kluků, dejme tomu v tom věku od těch 18 do těch 40 let,
a nikomu z nich se nechce jít bojovat, ale místo toho tam chodí Češi, Poláci a tak dále, chodí bojovat, a tak já si to nedovedu vysvětlit. Jo? Jak říkám, asi pro ně ta Ukrajina za takovou proslulou vlastí, jak se to prezentuje ideologicky a propagandisticky a jak pan Zelenský to furt hlásá, za tak obrovskou vlastí to pro ně asi nebude. No a protože, asi vědí, před čím utekli. Protože u nás jich pomalu bude 10%, tak je to velmi nebezpečné. A já jsem se dneska dočetl, pane Štefec, právě na základě té vraždy toho Roma, tak tím Ukrajincem, konkrétně ty mainstream napsal, že to byl cizinec východoslovanského národa, nenapsali, že to je Ukrajinec. Z východní Evropy jsem četl, no. Z východní Evropy. Ano, z východní Evropy, ale starosta té městské čtvrti, ten to řekl na rovinu, takže to se to profláklo, že to byl Ukrajinec, ale už jsem četl, že tam vznikly teď velké, že tam je nějaká velká komunita těch Ukrajinců v tom Brně a oni se tam sjeli, ty Romové, a vznikl tam nějaký konflikt, který řešila policie. A já se vás ptám... To vím, to bylo tam kousek od centra nad Zeleným rinkem, tam byla rvačka. No. Já se vás ptám, nebo nemyslíte si, že se nám tadyhle to stane běžným, že tady budou střety různých, nemyslím jako... Samozřejmě, že to bude běžný, ono už dneska se to děje, akorát se o tom nesmí psát, respektive nepíše se o tom, nevím, jestli se o tom smí psát, nesmí psát, ale každopádně se to v médiích neobjevuje. Když se nám, jsou tady prostě tlupy ožralých Ukrajinců, který jezdějí ožralí po městech a po obcích, jo, v autech, policie odmítá zasahovat. Policie, já to vím, konkrétně se tady řešil jeden problém, a když jsem volal na policii, tak tam ten člověk, kterému se, já myslím, nevím, jestli to byla městská nebo státní, tak řekl, ať se pokusí zadržet, jo, že oni přijedou, že teď nemůžou. Jsem říkal, zkuste zadržet auto ožralých Ukrajinců. No. Jak to uděláte? Prostřelit jim pneumatiky a držet je, nevíte, čím jsou ozbrojený, protože oni určitě ozbrojení jsou. Já si s tím nedělám nějaký, jako, že bych byl nějaký takový, že jsou to lidumilové, kteří utekli před válkou a tady u nás pěstují pacifistické kultury. Je to zoufalý. Je to zoufalý. Každopádně otázka, která mě zajímá, myslím, že i naše posluchače. Já jsem se někde dočetl, že aby se nestala Ukrajina druhým Afghánistánem, a to jak ze sovětské tehdy, tak z americké strany, to znamená nekonečnou válkou. Západ podporuje Ukrajinu vším možným, ale válečná výroba, to znamená munice a výzbroj, tanky a tak dále, Ruské federace překračuje možnosti Evropské unie a Spojených států, protože ty už jsou vyčerpaný, mají sklady prázdný. Myslíte si, že vůbec ta válka v dohledné době skončí? Já jsem tady slyšel názor od jednoho našeho hosta, Ivana Kratochvíla, že ten si říkal, myslel, že by to mohlo končit letos, ta válka. Já se obávám, že ne. Co, jaký je už váš názor, pane Štefec? Tahle válka skončí relativně brzo. Určitě to nebude Afghánistán. Nikdo si nepřeje, aby ta válka pokračovala. Nebudu říkat nikdo rozumnej, ona si to nemůže přát ani Evropská unie. Ale co je podstatný, nepřeje si to Čína, nepřeje si to Rusko a nepřeje si to Čína. Z mého pohledu, samozřejmě pro Čínu to je výhodný, mimochodem. Ale oni chtějí obchodovat. Pro Čínu to je výhodný, protože se tím vlastně prohlubuje krize ve Spojených státech a Spojené státy se na té válce vyčerpávají i vojensky a psychicky především, psychologicky. To znamená, že tahle ta válka, pokud bude pokračovat delší dobu, tak bude snižovat schopnost Spojených států válčit s Čínou v případě, že ta se rozhodne si vzít Tajvan. To může být otázka. Dívejte se, podle mého názoru ta válka skončí nejpozději do léta příštího roku. Nejpozději. Ale podle mě skončí dřív. Protože téměř jistě se stane něco, co ji ukončí. Bohužel, jeden těch konců je několik možných. A v současné době nevidím příliš možnosti diplomatický.
ale vidím některé možnosti vojenské. A ty vojenské možnosti nejsou pěkné. Jsou pěkné pro nás, protože vedou k velmi, já bych řekl, radikálním situacím, na které Česká republika není absolutně připravená. A hlavně na to nejsou připraveni jako my jako obyvatelé, protože naše vláda na nás kašle. Místo toho, co by se připravovala na krizové situace, které můžou nastat, například, já nevím, skutečně jaderné údery, které může být jaderným úderům. A my máme na našem území cíle pro ně. Cílem se v tenhle moment, okamžikem přistání toho dronu, se cílem pro jaderný úder stalo i letiště v Ostravě. Jo? Civilní letiště podotýkám. Až přistane v Praze, bude to i pražský letiště. Takže tahle ta situace se může skutečně tvrdě vyhrotit. A my na to nejsme připraveni a ministerstvo vnitra, které tohle má mít na starosti, na to zcela kašle a místo toho vyvěšuje pytle na mrtvoli na svoji budovu. Hlavní. A pronásleduje lidi, kteří mají trochu jiný názor než oni. Tak a tady je největší problém v tom, že nepřipravují se ukryty, strategické rezervy, strategické zálohy, nejsou školení lidé. Je to celý náš bezpečnostní systém státu je v zoufalém stavu. Teď ještě má dojít k nějakým, od příštího roku má dojít k omezováním peněz na hasiče, na policii, ale ne na ministerstva, na lidi. To znamená, mají být omezováni lidé, snižovány počty. Už takhle ta policie je v kritické situaci. Hasiči, tam má dojít ještě k dalšímu osekávání a místo toho, co by se skutečně připravovali lidi na to, aby byli schopni se ukrývat, aby věděli, že si můžou vytvořit nějaké zásoby potravin, zásoby vody, aby věděli, co mají dělat v případě průšvihu, že budou sirény znít nikoli v první hodinu nebo o 12. hodině první středu měsíci, ale že začnou skutečně houkat sirény v noci. Kdo ví, co má dělat, když se něco takového stane? Nikdo. Nic. Ano, ano. Když dojde prostě k vyřazení, když dojde k vyřazení mobilní sítě. Co budeme dělat, když dojde k vyřazení mobilní sítě? Neví nikdo nic prostě. Okamžitě jsou lidi odříznutí. Ano. Přestane fungovat logistika, přestanou se vozit potraviny, všechno prostě. Tohle vypadne okamžitě. Na tohle my připravení nejsme. Tahle situace nastat může a je to jedno z vyústění toho, co jsem říkal. Ta válka může skončit diplomatickou cestou. Může. Ale v současné době je to 50 na 50, že skončí cestou daleko horší. K tomu se ještě ale, pane Štefec, vrátíme. Máme 20. hodinu, tak si dáme 4 hodinky přestávku. A vy, vážení přátelé, můžete telefonovat anebo psát SMSky s dotazy na pana Jaroslava Štefce na telefon do studia Beta 731 720 756. A pane Štefec, já pustím trochu teďka příjemnější hudby, protože to, o čem se bavíme, tak to pro nás, pro lidi, kteří bychom chtěli dožít v míru a v klidu, tak to moc příjemné povídání není, já o tom vím, ale je to skutečná pravda. Takže za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou, ano? Také. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? Já předpokládám, že už se slyšíme. Slyšíme, ještě jednou dobrý večer, pane Štefec. Také dobrý večer, jak se zdá, technika nesklamala a funguje. Funguje perfektně, zaplať vám Bůh. Než se dostanu k otázkám našich posluchačů, mám ještě jednu otázku tady ze studia. Je to častá otázka, kterou mi píšou naše posluchačky především. Domníváte se, že by skutečně mohlo dojít k tomu, že by u nás začala jakási mobilizace vybraných ročníků, českých mužů, chlapců? Dojít k tomu určitě může, zcela jednoznačně. Ovšem, tady je jedna zásadní otázka. Jsme na to připraveni? Jsme připraveni na mobilizaci? Já samozřejmě rozumím tomu, že k té mobilizaci může dojít z dobrého důvodu v úvozovkách, když to řeknu takhle. Ten dobrý důvod, který by mohl být funkční, vysoce a za který já bych se dokonce stavěl, je obrana České republiky, obrana naší vlasti, obrana nás jako jejich obyvatel a obrana našich blízkých a toho mála,
co nám tady ještě zbylo jako majetek státu. Ano. Ono se sice říká, že bychom bránili německé fabriky, holandské majitele půdy, vlastně také samozřejmě korejské fabriky a tak dále, ale zase na druhou stranu, my tady žijeme na tom kusu země staletí, nebo tisíciletí už prakticky. A jsou tady pohřbeni naši předci a přece jen bychom měli k tomuhle kousku půdy mít nějaký vztah, i když se snaží naše školství a systém propagandy to z nás vymlátit, udělat z nás nějaké takové ty rozmité Evropany. Spousta lidí píše, že se necítí být Čechem, ale že jsou především Evropanem. Tím ukazují jenom na to, jak velcí jsou hlupáci. Ano, přesně tak. Ano. A ano, v takovém případě já bych dokonce byl proto. Já jsem proto, aby se armáda připravovala na obranu České republiky a aby se připravovala na schopnost vycvičit určité množství mladých lidí a připravit je na to, aby byli tady to území, na kterém my žijeme už tu dlouhou dobu, aby byli schopni to území bránit. A minimálně, aby byli schopni ukázat případnému nepříteli, že kdyby se sem pokusil vletět a něco tady provozovat, že by mohl špatně dopadnout. Takže ano, ale my nejsme připraveni na válku z vteřiny na vteřinu, o které mluvil ten generál, co jsme tady minulého... Ano. To bylo na videu. Nějaká konference tisková. Já to nebudu rozvádět, ale to je člověk, kterého já nepochopím asi v životě. Takže je hlupák skutečně, regulárně. Takže ano, může nastat situace, kdy se naše vláda pokusí vyhlásit mobilizaci, pokusí se začít oblíkat mladé lidi do uniform a pokusí se k tomu použít, já nevím, policii anebo možná i některé další složky, o kterých zatím toho moc nevíme, ale které se nám tady formují na našem území v tichu a v klidu a v míru, aniž my vůbec tušíme, co se u nás děje. A ono se to děje, protože takové ty střípky informací se skládají. Takže může dojít k tomu, že ta armáda, nebo že ten český stát, respektive česká armáda, se pokusí jako mohutně mobilizovat lidi. Ale, jak říkám, nejsme na to vybaveni. Nemáme uniformy, výzbroj, výstroj pro vojáky, potraviny nejsou zajištěné, nejsou zajištěné výcvikové prostory a není zajištěná vojenská technika a nic, s čím by ty vojáci mohli jít někam bojovat. A co je podstatné, lidé nejsou interně připraveni válčit. Vystí Ukrajinci, o kterých jsme mluvili, oni sice tady se deklaruje, jak ta Ukrajina drží pohromadě, jak všichni toho Putina by nejradši viděli v rakvi, jenže problém je, jak ho tam dostat do ty rakvy, jo, do toho pytle na mrtvoli, jak si to tady pan Rakušan maluje. A ten týž problém je na naší straně, protože kdo je tady připraven a ochoten jít umírat tak někde do zahraničí za něco, o čem vůbec netušíme, co by nám mělo něco přinést? Protože pokud budu umírat, ano, já jsem se kdysi jako voják smířil s tím, že můžu umřít. A dostal jsem se do situací, které byly opravdu velmi nebezpečné. Ale tady zaprvé na to nejsou lidé připraveni psychicky vůbec. A za druhé, co by se stalo, kdyby se o něco podobného naše vláda ze dne na den pokusila? Vzpomeňte si, co se stalo, když se pokusili trénovat vlastně odvodní řízení a pokusili se cvičit s lékaři. Ty odvodní komise, ano. Tady proběhly tady dopisy, že všichni doktoři nebo vybraní doktoři na tom Ústecku jsou povinni se zúčastnit nácviku vlastně odvodů, že jo, lékařských služeb při odvodech. A vojenské odbory jim řekli, vy jste se zbláznili. Ty doktoři, na základě čeho jim to chcete nařídit? Máte na to zákon? Ne. Kdo jim to zaplatí? Oni to má být v pracovní době.
A oni mají svoje pacienty, které mají objednané a jsou za to placeni. Kdybyste jim nedali ani korunu, jak si tohle představujete? A to je jenom jediný malinkatý díleček problémů, který by vznikl v případě, že by tady došlo ke snaze provést nějakou rychlou mobilizaci. Protože já osobně si myslím, že tohle by skutečně přivedlo velmi rychle lidi do ulic. Protože my nemáme se o co opřít ani. My nemáme armádu vlastně. Jo, my nemáme kde zhromažďovat lidi, kde by se cvičili. Tady by to znamenalo jenom je naložit do něčeho a vyhnat je někde v oblíci do nějakých primitivních uniform nakoupených kdo ví kde. Jo, dát jim nějaký zastaralý zbraně, protože nic moderního těmhle lidem nikdo nesvěří a drahý. Jo. A hnát je jako potravu pro děla někam. To nic jiného by takhle nemohlo fungovat. Protože to, o co se pokouší tady současná garnitura vládní, to je záležitost, která by trvala léta. To by trvalo vlastně léta tohleto vybudovat. 2-3 roky. A problém je v tom, že my nejsme Švýcarsko, nemáme tady vycvičený a vybavený lidi pro něco takového. A přesně ani tak. Opravdu prostě to nejde to. Nejde to, nejsou schopni to dát dohromady. Oni o tom kecají jako o všem. Oni kecají o všem. Kecají o daních, kecají o důchodech a kecají o tom, jak nám zajišťují věci. Ve skutečnosti všechno jenom zhoršují. Mluvím teď o vládě zcela jednoznačně, takzvané vládě, že oni nevládnou. Oni se snaží stát na hromadě hnoje a práče a práskat biče. Vláda znamená hospodaření. Tahle ta parta nehospodaří. A jenom utrácí a hledá cesty, jak by splnila co nejlépe zadání, které dostává ze zahraničí. Takže o tom to je ve skutečnosti. A já se nedomnívám, že dojde k nějakým rozsáhlým odvodům a nástupům do armády. Tak to by bylo jedině dobře pro naše maminky a manželky. Nejsme na to připraveni. Tak a teď tu na otázky, které jste mi posílali. První z nich, zdravím oba. Proč Rusové nezničí mosty přes Dněpr? Výrazně by se snížila logistická podpora ukrajinských vojsk? Ptá se první dotaz. Tak ten zásadní dotaz, jako na to je jedna zásadní odpověď, protože Rusko se snaží minimalizovat škody na civilní infrastruktuře. A mosty přes Dněpr by znamenaly vyhladovění těch lidí, kteří žijí na druhé straně toho Dněpru. Protože primárně by se v tom případě samozřejmě řešilo zásobování armády, zbraní, munice a dalšími věcmi. A jak je na Ukrajině zvykem, na lidi by se úplně kašlalo. Stejně tak je to zvykem u nás samozřejmě. Takže Rusové nechávají tyhle cesty otevřené, ale ničí sklady v hloubce ukrajinského zázemí, včetně západní Ukrajiny, poblíž hranic třeba s Polskem a tak dále. Čili ta snaha toho Ruska neničit, minimalizovat škody na civilní infrastruktuře je tady od začátku. To je pravda, o tom se už psalo. Tak jdeme dál. Dobrý večer oběma pánům i posluchačům. S analýzou pana Števce jednoznačně souhlasím. Stovky amerických základen po téměř celém světě mluví za vše. Není lépe investovat do ekonomického rozvoje a vzájemné spolupráce, než do nesmyslného zabíjení? Kdo se je vítr, sklízí bouři. Kdy už tomu Washingtonu to dojde? Kéž by se celý Západ s jeho pokryteckými politiky tou nenávistí vůči všemu ruskému udusil. Držme Ruské federaci palce, ať to ustojí. Zdraví rodina Langmajerová, Horní Bezděkov. Děkujem za dotaz. Tak pane Štefec, rozuměl jste otázce? Tak otázce jsem rozuměl. Ne, já myslím technicky. Technicky samozřejmě. Víte, ono to je složité. Ono, já držím palce na rovinu. Držím palce jak Rusům, Rusku a Rusům a samozřejmě všem národům, které tam žijí, tak držím palce v první řadě Ukrajincům, protože to jsou ti lidi, kteří to odnášejí nejvíc. Já to říkám taky, ano. Ty trpí nejvíc. Ta válka do posledního Ukrajince ve prospěch prostě Spojených států a některých konkrétních lidí, kteří na tom neskutečně vydělávají. A je to vlastně o tom, že všechna zničená technika, která tam vlastně je věnována v úvozovkách Západem, tak se bude muset nahradit. A ta technika, která se tvrdě, stále velmi tvrději a intenzivněji prosazuje,
je technika amerického původu, ať to jsou v našem případě americké helikoptéry, americké letouny, stíhací a podobně, které mají nahradit ty evropské, ale tohle ten tlak je na všechny možné země. Hmm. Jestliže pošle Holandsko nebo Finsko svoje F-16, tak samozřejmě je bude muset něčím nahradit a ten obrovský tlak politický a diplomatický ze strany Spojených států bude na to, aby si koupili F-35, což už se dneska ukazuje jako letadlo maximálně nevhodné pro použití k obraně vlastního území. Čili oni vytváří jednak útočný potenciál, jednak dotují svoje firmy obraného průmyslu nebo útočného průmyslu, já nevím, jak se na to budeme dívat, výrobce zbraní, a samozřejmě díky tomu získávají také obrovské prostředky, které tím tečou do Spojených států. Čili ano, já fandím všem, kteří umírají na tom bojišti a kteří tam umírají nedobrovolně, protože je tam spousta lidí, kteří tam jdou z různých důvodů dobrovolně, ať už to jsou peníze nebo dobrodružství, těm nefandím. Je to jejich volba a mnoho Čechů, kteří tam utrpěli zranění a vrátili se domů, zjišťuje, že tady na ně nikdo nečeká s otevřenou náručí. Nejsou pojištění, armáda na ně kašle a jsou vlastně odkázáni na různé neziskovky, které jim taky bohužel ukazují ten prostředníček oblíbený tu jedničku. No. Protože na to nejsou nastaveny, aby oni koupečovali. Čili jedná se o všechny lidi, kteří ať z blbosti nebo z nutnosti tam bojují. Ale ne o ty dobrodruhy a takové ty vyčuránky, kteří si myslí, že si tam, že to je počítačová hra, že si tam vydělají peníze. Hmm. Zasil si svého Rusa. No, to skutečně existuje. Já vím. Hra existuje, ano. Které to nabízejí na západ. A to není nějaký fake news, to je realita. Já jsem to taky četl a viděl jsem ten ukázky z toho. Jdeme na další dotaz, v podstatě konstatování. Dobrý večer, pánové. Já myslím, že nás má tahle vláda zlikvidovat, proto se tak angažuje proti našemu státu. Hezký večer, Silvie z Ústí nad Labem. A já se ptám, co na tento názor paní Silvie říkáte, pane Štefec. Tak ono, já vám to řeknu asi takhle. Naše vláda dostala svoje zadání, to jede a kašle na lidi, kteří tady žijou, na normální lidi. Že pro ně jsme cimírové, jsme pro ně, já nevím, kde co. Jo? A oni jsou ti lepší. A oni prostě mají 108, jak říká pan Benda, já mu říkám mladý Benda, protože já jsem znal jeho otce, ten se musí v hrobě obracet, když tam tohle to funguje s tím pseudovousem a tak dále, to je věčný vlastně poslanec, že jo, pan Benda. Ano, ano. A on řekl, my máme 108 a nic s tím neuděláte. Takže 108 je jenom 108 lidí. A 108 lidí, no, když táhne dav ulicemi a je fakt naštvaný, tak 108 lidí to nezastaví. To oni by utekli v první řadě. Takže ano, oni by utekli, protože oni nevědí. Oni neumí řídit stát. Hmm. A jediný program, který měli Antibabiš, tak oni neměli žádný program. Oni měli program Antibabiš, ale ukazuje se, že nemají žádný program. A to, co tady pan Fiala tvrdil ještě před 2 lety, tak to byly plané žvásty. Lži, vyložené lži, ano. Z jakéhokoliv obsahu. A on ani neměl sebe menší záměr to plnit, ta jeho parta. A když to jsou skutečně, dneska o nich ani neslyšíte. Oni si něco tam plichtí, ale my, jenom to na nás dopadá. Oni prostě nám se snaží vládnout pomocí nebo prostřednictvím nějakých takových těch císařských dekretů. Jo. Něco vymyslej, pak si to schválej, nechaj si to odsouhlasit s toho smyčkou. Ale i těch 108 lidí v tom parlamentu by si mělo uvědomit, že skončej. A pak z nich zase bude taky obyčejný plebs, z naprosté většiny z nich. A přijdou mezi nás normální lidi. A nebudou to mít jednoduché. No, nebudou. Další SMSka. Vážený pana Kapale, pozdraví pana plukovníka. Michal z Rataj nad Sázavou. Byl tam nedávno na besedě s panem Pilmajerem a zpíval nám k tomu Pepa Nos. Akorát nebylo tolik času, tak snad někdy příště. Pane Kapale, to už je potom soukromé, takže Michal Geberle,
Takže děkuju a pozdrav. Děkuju, já děkuju, já si to samozřejmě velmi dobře pamatuju, bylo to velice hezký večer, debatní takový, takže se mi to tam velice líbilo, děkuji. Takže se to nelíbilo jenom vám, ale líbilo se to jednomu z těch přítomných. Já myslím, že se to líbilo většině přítomných. Takhle, ano, to jsem špatně řekl. Dobrý večer, pánové, tady se zatím nic neděje, vojenské letadla u Stuttgartu nelétají. Uvidíme, co se bude dít příští měsíc, až se sejde NATO v Litvě. Myslím, že to tam je, píše Milena z Německa. Tak už Stuttgartu letadla nelítají. Já jsem teda ty taky zatím neviděl tady lítat žádný vojenský letadla. Lítají tady, my jsme kousek od ruzického letiště, takže vidím, že tady lítají letadla, ty osobní, že jo, dopravní, tak ty tady lítají, ale žádná taková vojenská jsem tady neviděl. Jak už jsem říkal, to cvičení se teprve rozjíždí, ono teď začalo, takže se nahrávají situace. Dovedu si to živě představit, protože sám jsem se jako několika i velkých cvičení zúčastnil, takže vím, jak to začíná. Vlastně ze začátku se nic neděje. Většina věcí se děje na zemi, nahrává se například situace narůstání, napětí, příprava pozemních letišť, pozemního personálu, příprava průzkumných systémů, což určitě to přistání toho dronu na tom letišti v té Ostravě byla jeden z kroků tady tohohle cvičení. To znamená, strategická letadla, strategické drony provádějí průzkumné lety, operují, tady začínají operovat z civilních letišť. To jsou konkrétní kroky, konkrétní nácviky, které se běží, které se dějí. A samozřejmě v určitém momentě dojde k tomu, že ta letadla budou zvednuta do vzduchu. Začnou provádět cvičné lety, cvičné bombardování. Bude se tedy nalétávat na konkrétní výcvikové plochy, doufám, že výcvikové plochy, kde bude nácvik těch pilotů, jejich kooperace, koordinace ve vzduchu, budou prováděny ostré střelby. To všechno přijde, je to otázka několika dnů, protože v současné době, když to cvičení začalo, zatím je to všechno většinou na štábech a funguje to na úrovni komunikace politická a vojenská oblast. Takže ono se to rozjíždí, ale ono se to rozjede. Uvidíme. Tak jdeme dál. Dotaz ze Slovenska. Dobrý večer. Ako vidíte situaci v Marinke a Andrejevke? Ptá se posluchač Filip ze Slovenska. No tak to je ta oblast, o které jsme mluvili, přesně, kde probíhají poměrně těžké boje. A zatím to samozřejmě Ukrajina tam vrhá, co může, protože víceméně pan Zelenský pravděpodobně skutečně dostal nůž na krk a musel tu ofenzivu provést, i když neustále tvrdili, že na to nejsou připraveni. Konec konců utopilo se tam obrovské množství materiálu, na to, co přišlo na Ukrajinu. Munice, zbraně, výcvik. To jsou podle mého názoru, to nejsou desítky nebo stovky miliard. To jde do bilionu. Skutečně ty prostředky to jsou obrovské, které se tam utopily. Ano. A nic. Poziční válka. Rusko bojuje proti 50 státům. Ano, to přiznal Šojgu. Nebo prohlásil. A nic vlastně tak rukama Ukrajiny, dejme tomu, jo, nebo pod hlavičkou válčíme na Ukrajině, ale nebo bojuje Ukrajina za svobodu, nebo já nevím, za co bojuje Ukrajina dneska. Za celistvo zemí, to už dávno nemá. Za svobodu, za kterou? Za demokracii, ta tam nikdy nebyla a nebude. Takže já nevím, za co Ukrajina bojuje. A viditelně to nevědí ani ty Ukrajinci, co jsou tady. Takže ta situace, která tam je, je samozřejmě tvrdá. Ty Ukrajinci se snaží prorazit za každou cenu, ale viditelně ty ruské primitivní zbraně, v nichž jsou ty čipy z těch praček nebo ledniček. Ukradených praček a ledniček a ždímaček ukrajinských, bohatého ukrajinského národa, který oni tam kradli samozřejmě, a aby vlastně do těch raket to mohli dávat. Tak viditelně tyhle ty primitivní zbraně likvidujou tu špičkovou prvotřídní supermoderní západní techniku. A bohužel jako pro nás to není moc dobrá vizitka a není to pro nás ani moc dobrý takový to pro budoucno, čím se vlastně máme vybavit, aby ta naše armáda byla schopná fungovat. Takže co se tam děje? Je tam normální válka. Ukrajinci samozřejmě se tam snaží postoupit. Dostali se do té první linie obrany ruské, která stejně byla víceméně
určena k opuštění, ale co je podstatné na tu linii obrany, jsou Rusové velmi dobře zastříleni a mají připravená postavení, z nich jsou na tu linii schopni velmi efektivně pálit a mají tam připravené viditelně i příletové cesty vrtulníků. A mimo jiné, což je velmi zajímavé, to taky tady vůbec neproběhlo, Rusové začali nasazovat nové systémy pro rušení západní techniky. V současné době se ty vrtulníkáři údajně předhánějí, soutěžejí v tom, kdo odrazí víc útoku protiletadlových raket. Hmm. Za jedno, pokud vím, tak tam jeden vrtulníkář ruský drží rekord 18 odražených protiletadlových raket. To znamená, že ani jedno, že ho nedokázali sestřelit. Jsou to zbraně, o kterých se nám ani nezdá, nám normálním lidem. To jsou systémy, elektronické systémy, o kterých zatím toho víme něco málo, protože jsme to viděli, já jsem to třeba viděl, jak to funguje, ale viditelně ty vrtulníky rusky si tam začínají dělat, co chtějí. Tak jdeme dál. Dobrý den, co se podle vás stalo na Kachovské přehradě? Lze způsobit takové rozsáhlé poškození raketou, ptá se Josef. Já jsem kdesi četl, že tam nebyla útok raketou, oni to ostřelovali prý Ukrajinci, ale neúspěšně, ale že to byl výbuch zevnitř a musel to být velmi silná nálož. Tak to jsem četl někde, pane Štefec, vy to vysvětlíte asi lépe. My jsme o tom ale už mluvili na začátku, mluvili, že jak jsem už tady konstatoval, jak říká jistá knihovnice, Kachlovská přehrada. To je krásný. Tam skutečně to, jako jeden výstřel na to by asi nestačil, i když jsou známy z druhé světové války, je tam známá operace vlastně bořitelů hrází. Skákavý bumy. Masters, ano, kteří ničili, to, tak skákavý miny, ano, to byly ty miny, které oni dokázali dostat ke koření té hráze a při explozi ta voda vlastně zapůsobila jako zesilovač vlastně směřovala tu vlnu do tělesa té hráze. Oni dokázali ty hráze skutečně pobořit a vytvořit obrovskou záplavovou vlnu v Porůří v Německu tehdy. Ale tohle, já už jsem o tom mluvil, já se skutečně domnívám, že to provedli Rusové a provedli to naprosto úmyslně s tím, že jim za prvý bylo jasný, že ti Ukrajinci to dřív nebo později zkusí. Takže si zvolili okamžik oni. Proto to bylo pro Ukrajince to bylo obrovské překvapení, protože oni se podle mě domnívali, že zvolí ten okamžik oni v momentě, kdy zaútočí, donutí Rusy vstoupit do toho denudačního území a pak odstřelí tu přehradu. Což se nepovedlo, takže Rusové to udělali první. Podle mě to udělala zatím stojí ruská strana. Tak. Samozřejmě nevím to určitě, ale vojenské výhody v tomhle případě převažují nad potenciálními ekonomickými nebo ekologickými a možná i ekonomickými škodami, kdy tam bude potřeba spoustu věcí znova vybudovat a tak dále. Ale obrovské záplavy zažilo spoustu zemí, včetně České republiky v roce 2002 a taky jsme se z toho poměrně rychle vyhrabali. Čili ty ekologické škody a ty škody na té infrastruktuře, která tam je, určitě budou také opravit. A svým způsobem podle mě se na tom na investování, na investicích bude velmi ráda podílet i Čína a další země z té oblasti BRICSu, protože proč by měli plynout peníze na západ, když můžou plynout na východ, že poměrně logicky. Tak já to vidím asi takhle, čili ano, ta Kachovská přehrada způsobila obrovské škody, ale podle mě zatím stojí Rusové, udělali to naprosto cíleně a promyšleně a udělali to čistě proto, aby Ukrajincům přiškrtili možnost udělat něco jiného. A navíc tam na dlouhou dobu zastavili možnost, aby Ukrajina tam tady provedla nějakým způsobem ofenzivní operace. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Silvie z Ústí, prosím vás pěkně, tak já teďko poslouchám pana Štefce, pořad úplně super opět a brouzdám si tak Facebookem a najednou tady mi přistálo náš generál
a říká tam, musíme Ukrajince podpořit jak letecky, tak vojensky, protože Rusko páchá velký křivdy na obyvatelstvu. Tak z jedné strany máme příklady, že Ukrajinci sami stříleli svoje lidi a z druhé strany vlastně naši chlapi by měli jít někam něco. Já to teda fakt nechápu, tohleto. No, tak to jsem vám jenom chtěla říct. Mějte krásný večer a pana Števce a vás moc pozdravuju. Naschledanou. Naschledanou, děkujem. Naschledanou a děkujem. Tak tam nebyl dotaz, takže jenom půjdeme. Víceméně nějaké konstatování situace. Ano, ano. Tak já tady půjdu na další dotaz. Zdravím do Svobodného rádia. Když už jste nakousli téma mobilizace, do jaké míry mohou být mobilizovány mladé ženy, krom absolventek zdravotních a technických škol? Předem děkuji za odpověď. Z Brna zdraví Slávek. No já jsem na to víceméně asi odpověděl už, protože tady ta příprava na to je dost mizerná a já obvykle teda nevím, jak... Ne, tam se, pane Štefec, jedná o to, jestli můžou být mobilizovány i ženy, mladé ženy, i mimo... Tady to je bez výjimky. To je přesně tak. Já mám obavy, že to, co říkají nové zákony, ty nerozlišují mezi muži a ženami. A já mám obavu, že tohle... zejména v rámci toho propagovaného genderového hnutí intenzivního a rovnosti pohlaví, že tahle vláda se nad tím rozhodně pozastavovat nebude. A nové zákony to nerozlišují, jestli to je žena nebo přesně muž. Přesně tak, ano. Navíc Izrael takže má taky povědět. To není žádný fake news nebo nějaká výmluva. Oni de facto skutečně můžou povolat prakticky kohokoliv. Jo? V tomhle smyslu tak, jak jsou ty zákony připravené, ale zase, jak říkám, my na to nejsme připraveni politicky ani jinak. Materiálně, ubytovací kapacity, nic. No, a nic. A nikdo tohle neřeší. No. Tak, to je zajímavý dotaz teď. Dobrý den, mám dotaz. Máte nějaké vědomosti o novém ruském zbraňovém systému zvaný Zemědělec? S pozdravem, Mirek. Ono, já vím, o co jde, je to minovací systém dalekého dosahu, který se velice osvědčil právě při likvidaci těch útoků právě v tom Záporoží, kdy oni jim nasázeli do cesty tolik min, že ty super odminovací ultratanky finské to nedokázali zvládnout a všechny prakticky, co tam nasadili, tak byly zlikvidovány. A ano, jsou to systémy, které umožňují zaminovat velmi rychle určitou oblast velmi efektivně minami proti obrněné technice, inteligentními minami podotýkám. Tam se používají chytré miny, které využívají i umělé inteligence, což by možná spoustu lidí, kteří mají představu, že Rusové to tam mydli se kterama a kladivama ty zbraně, asi překvapilo, ale skutečně tyhle systémy tam existují. Navíc ty miny mají takovou tu zvlášť zajímavou vlastnost, že v určitém okamžiku, když nejsou potřeba, tak se dají Povelově na dálku zničit, takže oni vlastně přestanou být nebezpečné a to odminování je potom podstatně, podstatně bezpečnější než u těch klasických min, které se používají, zakopávají se do země a podobně. Takže, něco málo o tom. Díky za odpověď. Další dotaz. Dobrý den. Jak nebezpečné je vpustit US Army do České republiky? To je jedna otázka. Je Temelín v bezpečí? Vys novinář Hersch o Nord Streamu. Díky za odpověď, píše L. Ziegler. Tak to jsou dvě otázky. Ano, dvě otázky. Ta první, to znamená, co vlastně na to, nebo co americká armáda v České republice. No, když jsme se v roce 1991, když odjela ruská armáda, tak jsme říkali už nikdy více, a pan Havel to říkal, ano. Jeho velcí následovníci dneska by to měli ctít, už nikdy více cizí armáda na českém území. To, co se v současné době děje, to, co páchá tady paní Černochová a tahle vláda, pod vedením pana Fialy, to je vlastně
ne opakování roku 68, protože tam některým aspektům můžu rozumět, ale já nerozumím, proč to dělá tato vláda. Tomu nerozumím. Existuje jednoznačně prokázaná souvislost mezi nárůstem kriminality, nárůstem množství lidí, kteří berou drogy a dostupností drog a počtu amerických vojáků na území konkrétních zemí. Teď zrovna nedávno se řešil problém právě tady u nás na Slovensku u sousedů, kdy tam byl pokus o znásilnění ze strany amerických vojáků. Ututlalo se to ticho po pěšině, nic se neděje. Ano. U nás k tomu bude docházet, ať chcete nebo nechcete taky, protože jestli si někdo představuje, že průměrný americký voják, který někde slouží na nějaké základně, je vysoce civilizovaný humanista, který dbá zákonu země, ve které funguje, tak to se šeredně plete. Jo? A já se domnívám, že tenhle ten krok je skutečně velice špatný a nevím, jak to nic vyjádřit, a je v podstatě trestným činem, který se dá jednoznačně deklarovat v trestním zákoníku v oblasti trestných činů proti míru. Hmm. Tak, jak jsou tam definované. Ale tam, kde není žalobce, není soudce, vím, že bylo podáno několik žalob, jak na paní Černochovou, tak na vládu, většinou byly odloženy díky panu, protože samozřejmě to prochází policie a tak dále. Takže pan... Rakušan. Se velmi snaží o to, velmi snaží, aby se nic takového nikde neobjevilo, aby to nebylo řešeno a tak dále. Takže o nějaké nezávislosti české justice, o snaze policie tady řešit konkrétní problémy, které jsou byly, tady nemůže být ani řeč. Čili ano, tohle je špatně. Je to tak neskutečně špatně, že si to málo kdo dovede představit. A navíc to znamená vytváření konkrétních cílu pro jaderné údery na území České republiky. A to by se mělo nelíbit i těm pitomcům, kteří tuhle skvadru Azuru volili. Ta druhá otázka, jestli je bezpečí Temelín. To je první otázka. A druhá otázka, podle mého názoru Temelín je v bezpečí, protože na něj nikdo útočit nebude. Není důvod. Jediný, kdo by mohl něco vytvořit, tak je z propagandistických důvodů, že by tam došlo k nějaké sabotáži a že by tam došlo k nějakému výbuchu a obrovskému úniku radioaktivity. To možné je. Ale že by tam došlo přímo k vojenskému útoku, tomu nevěřím. Tak, my se tady... můžeme stát skutečně takovým tím nositelem toho svatého kříže, že tady prostě byla vybuchla jaderná elektrárna, na kterou zautočili Rusové, aby udělali tomu západu hroznou škodu. Tohle se stát může, protože vlastně v téhle válce jsou všechny metody povoleny. Tady je jediný, Rusové bojují o přežití, Západ bojuje o přežití. Ano. Takže tady se nehraje na nějaký český, na nějaký Čechy a jejich zájmy. Na to se nehraje. Tady se hraje na to, aby Západ, především Británie a Spojené státy, dostali svoje prachy a pokud možno, položili Rusa na lopatky a rozporcovali si jeho území. Takže to je to klíčové, o co se tady hraje. Tak, máme tady další telefonát, tak vem ho. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Konopásek, vynikající pořád. Já bych zase chtěl zeptat. Já sleduju ty kluky z Ameriky, co komentují každý den tu válku na té Ukrajině. A tam mluvili o nějakých tancích, které jsou jakoby pulzový, jo, nebo to... Jestli bych k tomu mohl něco říct, že teď prostě, nevím, že je tam... přesně o čem. Taky nevím. Jo, že jsou nějak energetické, energie pulzují, že to dokáže prostě vyřadit, jo. A ty o tom, jak mluvili, tak mluvili o tom, že by to Putin vlastně použil jako ty tanky jako poslední, jo. Tak tady, jako já jednoznačně vím o tom, že existují systémy, které jsou schopny, to jsou ty jejich systémy radioelektronického boje, které dokážou vyřadit v případě, ono totiž skutečně lze použít zbraň, která v určitém momentě vyřadí prakticky celý systém velení a řízení na obrovské oblasti toho válčiště. To znamená, jsou to elektromagnetické pulzy, které vyřadí elektroniku třeba na letadlech. A ta letadla dneska bez elektroniky lítat nemůžou. Dokáže to vyřadit spojovací techniku.
tím, takovými těmi ukázkami je právě třeba ta likvidace těch protiletadlových raket, které odpalují, to jsou ty ruční anebo i ty větší protiletadlové rakety, které odpalují Ukrajinci proti těm ruským strojům. Ale o nějaký zázračný zbraní to tady asi nevím, že by tady něco takového fungovalo. Spíš tam budou použity některé zbraně daleko efektivnějším způsobem než dosud. To je velmi pravděpodobný a samozřejmě je pravděpodobný, že v případě, že bude snaha, objeví se tam zbraně nebo systémy, které budou pro ty Rusy skutečně nebezpečné, tak oni použijí tyhle ty systémy, které mají. Včetně těch laserů, ale ty lasery to jsou spíš protiletadlové systémy a zatím, pokud jim se tady vůbec ani neobjevily nikde. Máme tady další dotaz. Dobrý takže večer. Nevím, úplně nedokážu přesně odpovědět. Neslyšel jsem ten pořad. Další dotaz. Dobrý večer. Většina zbraní má přidělen kód NATO. Myslím, že ty kódy užívají už i naše propagandistická média. Poprosil bych váženého hosta, zda by mne opravil, jestli to zaměňují, a na polích Záporoží se Ruské federace podařilo zničit několik kombajnů. Kombajn je kód pro Leoparda 2. Kód NATO, kombajn. A traktorů. Traktor je kód pro BVP Bradley. Nebo je traktor Leopard a Bradley kombajn? Za upřesnění děkuji, ptá se Jirka z Pardubic. Tak v tomhle případě já bych neřekl, že to je označení NATO, protože NATO kódy se používají především pro zahraniční zbraně. To znamená, že jestliže řeknu, já nevím, používají se třeba, když se tady mluvilo o SS-20 a podobně, o těchto raketách, Gamefull, já nevím, Galoš a tak dále, o těchto systémech, tak to jsou kódová označení NATO. Oni je používají pro cizí zbraně. Ale pro svoje vlastní zbraně NATO nepoužívá kódový označení. Může se tam mluvit určitě o kombajnech nebo o traktorech, ale v tomhle smyslu to spíš bude takové to označení slangové, nějaké slangové vojenské označení, než konkrétní kód NATO. Protože kódy NATO se používají skutečně především pro ty zbraně zahraniční. No, stáhne se to od doby Sovětského svazu, kdy NATO začalo označovat kódy pro rozlišení protiletadlové rakety, tanky a tak dále. Tak jdeme teďka na další zajímavý dotaz. Zdravím, vážení aspoň pánové. Aspoň co vím. A vím o toho dost celkem. O tom, no. Takže tak teďka další dotaz. Zdravím, vážení pánové. Chtěl bych se zeptat pana plukovníka, co říká na to, že USA dává dohromady celou flotilu strategických ponorek, které postupně vyplouvají do Pacifiku. Děkuji, Martin z Morávky u Frýdku Mísku. No, Rusko taky dává dohromady svou jaderných, ano, svou flotilu jaderných ponorek, které už jsou také na oceánech. Hmm. A nemyslím si, že by měli v odpalovacích šachtách rakety se cvičnými hlavicemi. Takže oni obě strany nenechávají nic náhodě. Stejně jako Rusko vybudovalo obranou zónu vlastně proti vylodění na Krymu. Ví se, že tam ta obraná zóna je a že je poměrně vydatně dotována protilodními raketami a podobně. Nehodlá nechat nic náhodě. Stejně tak samozřejmě vyplouvají jaderné ponorky, cvičí strategické rakety, které opustily svoje stálá stanoviště a v současné době putují někde tam ve vzdálenostech stovek kilometrů od místa svého rozmístění v Rusku a tak dále. Čili já si myslím, že to nikdo nenechává náhodě a že jsou obě strany prostě si vzájemně na sebe dělají svaly. Protože diplomatické kontakty mezi Ruskem a Ukrajinou jednoznačně existují. A mezi Ruskem a Spojenými státy, na rozdíl od hovoru Ruska s Ukrajinou, které neprobíhají, tak diplomatická jednání mezi Ruskem a Spojenými státy stále probíhají. Takže ano, říkám tomu, všichni se připravujou, kdyby došlo k nejhoršímu, nikdo nenechá tomu protivníkovi výhodu. A mimochodem na moři jsou i čínské lodě a ponorky v současné době poměrně daleko hojnějším počtu než obvykle. Takže tady se Jirka z Pardubic to myslel jako satiru s tím tankem a kombajnem
a špatně to tam asi napsal, ale zeptám se vás na poslední otázku, protože se nám čas nachyluje. Já jsem se někdy dočetl, že na těch ruských ponorkách jsou dokonce ty torpéda Neptun, které dokážou udělat ohromnou vlnu tsunami. Co je na tom pravdy, že existují takovéto zbraně? Že těmi by se zlikvidovala velká část území tou vlnou tsunami Spojených států. Obdobnou zbraň prý mají i Spojené státy, tak já nevím, jestli vůbec to není jenom propaganda s obou strán, nebo jestli to opravdu existuje, takovýhle strašlivý zbraně. Tak tyto zbraně jednoznačně existují. Tady ta torpéda mají navíc tu specifickou vlastnost, že jsou vybavena jaderným reaktorem. To znamená, ta torpéda můžou bloudit oceánem třeba rok. Jo. A můžou ležet na dně a na povel už tady může skutečně fungovat ta takzvaná mrtvá ruka. Protože existují Rusko má vytvořený systém, kterému se říká systém mrtvé ruky, že v okamžiku, kdy se přeruší komunikační systémy v rámci velení strategickým zbraním, tak se tyto strategické zbraně aktivují automaticky. Yeah. A totéž může nastat tady. Když to torpédo nedostane jednou za 14 dní svůj signál, tak se prostě zvedne a popluje tam, kam mu bylo řečeno. Tam mu bylo určeno. Tohle to pominu. To jsou samozřejmě věci, které jsou velmi striktně utajované, ale víme, že existovaly a nemám nejmenší důvod si myslet, že neexistují. Víme, že Rusko má obrovskou neskutečnou převahu v raketách takzvaných hypersonických střelách. Američani, kteří do jisté míry okopírovali některé principy těchto ruských systémů v době, kdy tam působili jejich důstojníci a civilní zaměstnanci a de facto si po těch ruských fabrikách bývalých sovětských chodili, jak chtěli a stahovali si od tam tak, co chtěli. Víš, třeba ty chemické zbraně, které si přetáhli i s jejich tvůrci do Spojených států, jo, Novičok a tak dále, svého času, jak to probíhalo. Tak tihleti něco okopírovali, ale vlastně ten americký výzkum hypersonických zbraní selhal. Oni šli úplně špatnou cestou, Rusové šli poněkud jinou cestou, protože oni ti jejich věci nejsou žádní pitomci. Takže oni šli jinými cestami a jejich hypersonické zbraně fungují. Čili Rusové mají v současné době převahu ve hypersonických zbraní, mají skutečně mají funkční střely s plochou drahou letu, které jsou schopny vydržet ve vzduchu několik dnů. Zase jsou to střely s jadernými reaktory. A skutečně mají hypersonické zbraně, které jsou schopny zasahovat cíle přes půl země koule bez jakéhokoliv problému a tam vlastně a manévrovat v atmosféře bez jakékoliv možnosti toho protivníka zničit. Takže můžou tyto střely použít na skutečně klíčové cíle, kterými určitě nejsou třeba Washington, protože Washington, ten případně Moskva, ty by asi dostali zásahy klasickými zbraněmi, ale tyhle ty zbraně by se použily na systémy nebo na centra, odkud je vlastně jsou řízeny armády, jo, odkud jsou řízeny konkrétní operace, jsou vydávány povely pro strategické systémy a tak dále. Takže ano, Rusko má v některých zbraních převahu. Amerika má také převahu především dneska, jak se ukazuje. Ta DARPA vyvinula obrovské množství zbraní, ale jak se ukazuje tyhle zbraně, když vlastně narazí na ty ruské zbraně, jejich efektivita není taková, nebo účinnost, není taková, jak se deklarovalo, jak se to počítalo. A vlastně Američané zjišťují, že ty jejich super zbraně zase tak úplně super být nemusí. Všimněte si jedné věci. Zatím vůbec nebyly nasazené ty britské tanky. Britové by byli velmi neradi, kdyby se zjistilo, že ty jejich tanky jsou stejně tak snadno zničitelné, jako jsou snadno zničitelné Leopard. Takže to je takové poučení z té války, které obě strany se učí. Rusové se učí bojovat se západní technikou a Západ si myslí, že se něco doví o tom, jak Rusové bojují, ale oni bojují takhle stejně, bod jak živa, oni bojovali takhle. Za první světové války, za druhé světové války, kdysi dávno proti Polákům, proti Napoleonovi, bojují furt stejně. A v konečné fázi vždycky vyhráli.
Ano, takže, to je pravda. Ne. To se říká takový kochřízení, že Rusové válku Rusové nezačínají. Rusové války nezačínají. Ano, Rusové končí, přesně tak. Ano. Takže, pane Štefec, máme po pořadu. Já jsem rád, že jste to stihl, že jste měl hrozně poprvým. Děkuji moc. A děkuji i za naše posluchače. Byl to velmi zajímavý pořad. A já pevně věřím, že vám to tuto sobotu do Kamenných Žihrovic vyjde a že si tam popovídáme. Takže díky moc a přeju dobrou noc. Takže také dobrou noc a naslyšenou. Naslyšenou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým panem Jaroslavem Štefcem a zítra, tedy ve středu, se budeme bavit o to, už jsme to nakousli dneska, o té geopolitické situaci s odborníkem na slovo vzatým profesorem Oskarem Krejčím, který to má v podstatě tu geopolitiku v krvi. Takže to bude zítra od 19 hodin. Ode mne je to všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám příjemné strávení dnešního večera a klidnou dobrou noc.